Ahoj, tady je Dementorská a já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska je to podle názvu videa i podle tohoto nadpisu Geometry Dash Meltdown. Rozhodl jsem se, že natočím dřív tohle. A jenom si dám ikonku tam. Máme tu tři levely, které by jsem dneska mohl dát. The Seven Seas, Ringing Arena, Airborne Robot. Tak je, Comic Zone. Tak pustím se na první arénu. Já to držel! Ale já hodně chci dát ten balon, i když to uděláme 2 minuty. Já musím, že jsem to dal hned na první pokus. Hopla, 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 hop, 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 hop. Já mám ještě tak 2 pokusy. Kalíme na ten velelu, protože to je ten ještě jeden, který si dá docela dlouho. A když ho dáme, tak si to fakt dáme ještě jednou tady ten zabalík. No, jdeme na něco lepšího. Ne. Já chci, aby se mě slyšeli, že to musí být trošku mě. Víte? Tady je. Jo, tu vám půjde na bodu, tady je taková rozpička, to si vypadá jde. Děláte si ze mě prdel? Jako vážně? Jsi to hajzlu, ale... Teď ten levo prostě nestarám. To nechápu, jak mi to nejde. Nechápu proč. Tady za mě ještě nikdy vás mě neumřelo to.
poprvé za můj život, to mě posouvá obraz. No, to vlastně je to těžký a zážitek. Pro ten můj vlasek. Až sereme na to. Takže tady je vlastně taková ukázka. Na to, který už mám. Já bych dál, ale... Malinka se... Ještě mě... Malinka to? Je to kusová. Ne, já jsem si líčí. Ne, jo, ono je to stejně, ale si to toho píše. Ty vole! Jako cože? Jako cože? Takže si ukážeme ještě pár levlíků. Musím udělat ještě první level v normálním Geometry Dash. Dobrý, ty v normálním, protože nevidíte tady žádný little. Takže vidíte? Ha. Dáme si level, který mi dá. Dneska si ukážeme tady ty levely, protože to na tabletu nemůžu. Tam to dělaný takhle nemám. Pohoda. Pro každý level to bude jeden, ano? Tady mám na X-tipu 60, to viděli. Chlapstek mám 10, ale to mi dal kámo. Když já skočil na to... Jo, já vím, už to má 5 smrtí, ale já mám to ukázat, až se dostanu. Ne, nebudu vám to ukazovat, protože se nedostanu. Evej, teď vidí, ježiši, to je hrozně vždycká level. Mám nový rekord. Zkusíme dát 10%. Ne, neskusíme. Ten tohle už jsme dávali. Klakstep, to... Klakstep. Vidíte? Tady to si jenom mačkáte. A musíte vědět, že jednou nesmíte zmáčknout, takže klakstep ne. Electro Dimex. Samozřejmě vám nemůžu ukázat všechny, protože dva mám ještě zamčený. Hexon Fort. Hustý. To co? Ne. Blast Processing. No 15 minut na to. To nechápu, jak jsem daleko. Jedno zaskočíme. Teď jsem mám zavřený Geometry Dash Dominator. Poslední level toho dne. Si možná ukážeme ještě nějaký. Jsem takový kretén. Hop. Kup. To by stačilo. V tom, tak si ukážeme, jak mi jde tady. Tyhle tři hvězdičky, to třetí jsem nedělal já. Tři jsem nedělal já, ale 100% já. Vlogy všechno já. Dry out já. Base after base já. Kernet go já. Jumper já. Time machine. Nejvíc co najde. Jindy nemám na 58. Cycles, to by nejde už vůbec. Proto tu jdu na ta... Chat, ano?
Já to jdu natáčet. Chápete? Protože mi to nejde. To je tak easy peasy. Ne. Dobře. Viděli, ale dáme se si lego, který mi jde nejvíc. Adventure mode. Dám si jumpa. Ale mám si tě hodnout do mě. Vážně, lidi říkají, když jako já jsem se s tobou mluvil, ale když natáčíš, takže červu to minde. Vidíte, jak mi to minde? Já jsem to měl dobré, jako já každý to dostanu minimálně. Jako... Přestali to úplně sobrazně i přes ty lodičky, jako. To lagování. Pořád pohoda. Jsem se dostal ještě pořád. No, jsem po každý úplně ne, jo? Ale dostávám se sem hodně. Co to bylo? Já myslím, že tam nemusím skákat, ne. No vidíte, jak mi to jde, ale. Na item 2? Co? Jenom? Dobré. Tam zase bude z tohoto videa vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Tady je dislike, když se vám líbí můj kanál, dejte odběr a pak víte, co můžu změnit. Dejte komentář, dejte se hezky a v čuchánk.